Máte rádi akční hry s autama? A máte rádi stěhování nábytku? No tak tahle hra má to nejlepší z obojího! Sorry, kačer! Hra je inspirovaná skutečnými událostmi. Ve chytání sbíráte český nábytek, ten následně na kajaku přepravíte přes oceán a v Americe ho prodáte jako designovou senzaci! Ale už jste někdy zkoušeli chytat nábytek vlastníma rukama. Sorry, kačer! 10 z 10 československých umělců proto pro chytání nábytku doporučuje Multikáru! Podívejme se teď ale na samotnou hru, kde stačí jen zmáčknout tlačítko play a můžete začít okamžitě hrát. Open source. Sorry, kačer! Hra svým revolučním ovládáním přináší netradiční zážitky. A její fyzikální systém je naprosto úžasný. Ale co říkají na Furniture Catcher samotní hráči? Furniture Catcher! Objednávejte hned na čísla 800 555 555 555 555.